Mezinárodní festival dokumentárních filmů Jihlava je tu. Nové české a světové dokumenty, filmové retrospektivy, VR a navrch debaty inspiračního fóra. A taky program pro děti a teenagery. Akce potrvá poprvé 10 dnů, od 25. října do 3. listopadu. Více na jih.hlava.cz. Je pátek 4. října. Tady je Zuzana Machálková a Výtah respektu. Wim Hof, známý jako ledový muž, který učí miliony lidí po celém světě zvládat extrémní chlad, čelí obviněním z násilí na expartnerce. Mluvit o tom budeme s Magdalénou Fajtovou. Výtah respektu. Dnešní Výtah respektu. Následuje pár zpráv. Slovenská ministryně zdravotnictví Zuzana Dolinková podá demisi. Důvodem je prý mimo jiné čtvrteční schválení hlavní části konsolidačního balíčku, který počítá se škrty v platech zdravotníků. Lékaři mimochodem, stejně jako opozice, Dolinkovou dlouhodobě kritizovali. Na jaře čelila dokonce návrhu na vyslovení nedůvěry, opozice v tom ale neuspěla. Nicméně konsolidační balíček prošel na Slovensku po týdenním dohadování a předpokládá třeba poměrně výrazné zvýšení některých daní nebo zavedení nové daně z finančních transakcí. Nesouhlasí s tím ani zástupci zaměstnavatelů, ani třeba odbory. Evropská komise může definitivně zavést dodatečná cla u dovozu elektromobilů z Číny. Proti se nepostavilo dost členských států. Uvalit cla se komise rozhodla proto, že Peking výrobce těchto aut podle Bruselu nedovoleně dotuje. Navrhovaná dodatečná cla ve výši víc než 35% jsou nad rámec standardního dovozního cla na elektroauta, které jsou v Evropské unii na 10%. Komise chce ale s Čínou dál jednat. A zatímco já jsem v našem studiu pod centrem Langhans Člověka v tísni, tak na dálku zdravím Magdalénu Fajtovou. Ahoj Magdo. Ahoj. Jakou zprávu bys přidala ty ještě dneska? Já bych přidala zprávu o tom, že po ničivých povodních, které zasáhly oblast Jesenicka a další části České republiky, se na mnoha místech stále nedaří spravit potřebnou infrastrukturu tak, aby mohla třeba dovážet teplo do škol, a právě konkrétně třeba v Jesenickém gymnáziu se stále ještě netopí, jak jsem si dnes přečetla, tak doufám, že se jim podaří brzy připojit k plynu a že děti budou moci, nebo studenti budou moci chodit do školy a sedět tam v běžném oblečení a ne v zimních bundách. Dnešní Výtah respektu. Relax to the deepest. Lie down, sit down, whatever it takes, relax. Are you ready? Here we go. Wim Hof, 65-letý Nizozemec známý jako ledový muž, který miliony lidí napříč světem učí nejen, jak zvládnout extrémní chlad. Vystoupil na Kilimandžáro v šortkách, zdolal půlmaraton za polárním kruhem na boso nebo zaběhl maraton v poušti Namib bez vody. V jednom rozhovoru řekl, chci oslovit miliardy lidí a naučit je, jak mohou žít v lásce a zahnat svou vnitřní temnotu. Jemu samotnému se to totiž zdá se hrubě nepovedlo. Čelí totiž obvinění, že měl psychicky i fyzicky týrat svoji expartnerku i jejich syna. Tak Magdo, než se k tomu obvinění dostaneme, tak pro ty, kdo Wim Hofa neznají, tak jak by se dal kromě toho už řečeného představit? Co přesně dělá? Čím si ty davy získává? Wim Hof se proslavil jako takový guru, řekněme, nebo propagátor zdravého životního stylu. Vymyslel takovou metodu, která se jmenuje dnes tady Wim Hofova metoda. In, out. In, out. In, ta spočívá, řekněme, out. V soustředění se na in. Dýchání a na různé další techniky. To zahrnuje třeba pobyt v ledové vodě nebo ve sněhu, protože metoda Wima Hofa a Wim Hof sám tvrdí, že toto pomáhá vlastně tomu, aby tělo fungovalo lépe, lepšímu okysličování krve a údajně to má i další různé benefity pro tělo. And now I have come up with a natural method, the Wim Hof method, and then scientifically endorsed, showing that we are able to go deeply within the autonomic nervous system. A spousta lidí, jak si zmínila, to skutečně dělá, věří tomu, že tato metoda jim pomáhá. Spousta lidí, třeba i slavných lidí, jako je třeba americká moderátorka Oprah Winfrey, nebo herci, jako je Jim Carrey, Orlando Bloom a tak dále, tak ti třeba se právě s Wim Hofem setkali a tuto metodu evidentně nějak vyznávají a věří tomu, že on sám je vlastně takovým propagátorem opravdu přelomové metody, která jim má pomoci prostě být zdravý. In, out.
In, out. Ta jeho metoda se dostala i do Česka, kde byly pořádány různé kurzy a podobně. Magdo, ale k samotným obviněním, tak co tvrdí? Ex-manželka Vina Hofa tvrdí, že ji a vlastně její děti dlouhé roky fyzicky i psychicky týral, že na ně vyvíjel nátlak v podobě různé psychologické manipulace, že byl vlastně agresivní, výbušný, že hodně pil a obzvlášť, že byl právě pod vlivem alkoholu, kterého prý podle tedy slov Karolin, jeho bývalé manželky, vypil skutečně hodně, prý až několik litrů piva denně, tak byl tím agresivnější a to, co on propaguje, je řekněme nějaká psychická vyrovnanost, klid, fyzické zdraví v souladu s tím psychickým a jak se ukazuje tedy podle výpovědí jeho ex-manželky, tak doma to bylo přesně obráceně, protože jí třeba vyhrožoval fyzickým násilím. V době, kdy čekala jejich společného syna Noela, tak jí měl i fyzicky napadnout a to se pak opakovalo i později. A to samé platí i ve vztahu k jeho dětem a k jejím dětem, protože Karolin měla už vlastně děti z předchozího manželství. Hey guys, I'm the Iceman. Very cold. No, very warm. Tyto informace se Karolin rozhodla zveřejnit a mluvila o nich s novináři pracujícími pro deník De Volkskrant, což je tedy nizozemský deník, a ti to tedy zveřejnili. Ona se rozhodla k tomuto kroku, protože ji předtím oslovili filmaři, britští filmaři, kteří chtěli o její manželovi natočit film, což ona vlastně odmítla, protože ten film ho měl vykreslit skutečně jako v podstatě zázračného myslitele, který přišel s naprosto přelomovou metodou. Jenom zdůrazněme, že v tom textu, který ty zmiňuješ, tak jsou i konkrétní nějaké důkazy právě od policie, od soudu, od lékařů, jsou tam nějaké lékařské zprávy, které velmi podrobně demonstrují, čeho se Wim Hof měl dopustit na svojí ex-manželce i dětech. Tak co třeba tam je z těch důkazů? Tak to, co je tak jako nejzřetelnější a nejvýraznější, to je právě to, že v roce 2012 byl odsouzen k veřejně prospěšným pracím, protože při potyčce doma napadl právě toho nejstaršího syna Karolin. To totiž se stalo tak, že Karolin, že vlastně začal být agresivní na ní. Ona se ozvala svému synovi, kterému v té době bylo 18 let, ten se vrátil domů, mezitím tedy zavolal policii a když policie přijela, tak vlastně byla svědkem toho, co se tam děje, takže za to dostal ho v právě veřejně prospěšné práce a i kvůli tomu starosta Amsterdamu uložil Winhofovi dočasný zákaz přiblížení se k rodině. Já jenom doplním, že tam jsou i svědectví, že on je i přes ty zákazy styku a i přes tu pokutu třeba, kterou mu soud udělil, tak nenechal tu rodinu na pokoji, byly tam nějaké e-mailové výhrušky, dokonce smrtí, výhrušky násilím a podobně. A v roce 2011 ještě tam jeden policista píše, že údajně vyhrožoval smrtí své ex-manželce, pokud nestáhne své stížnosti. A vlastně v roce 2015 nizozemská rada pro ochranu dětí dospěla k takovému závěru, že se Hof na svém synovi vlastním, na svém synovi, kterého měl tedy společně, má společně právě s Karolin Noahovi, dopouštěl takového psychického násilí, že se s ním tedy ten jeho syn nikdy necítil bezpečně a dnes platí, že vlastně Noah se s ním odmítá setkávat a dokonce je to i soud rozhodl právě, že Hof ztratil právo na rodičovský styk s tímto dítětem, což, jak říkala autorka toho článku, je vlastně na holandské poměry dost radikální zákaz, protože obecně se právě soudy snaží spíše umožnit styk rodičů s dětmi, i když tam docházelo k nějakým problémům, právě proto, aby se ten jejich vztah nějakým způsobem udržoval alespoň, tak aby to vlastně bylo prospěšné pro ty děti zejména, což tady evidentně nebylo možné vůbec. Tam byla právě i návštěva třeba neurologa podle toho textu, který prý dospěl k závěru, že i klastrové bolesti hlavy, kterými ten syn trpěl, tak byly způsobeny právě tím stresem, který měl doma. Takže i o tomto ty lékařské zprávy vypovídají. I have no regrets. I regret the most. Maybe if I have inflicted any emotional or spiritual damage to people, I'm really sorry. I'm really sorry. But I'm like a bulldozer too, eh? I just keep on going. Because I have to pave the way for so many. But on the way, I could have been insensitive.
here and there. Chápu správně, že tady ten film, který se měl o něm natáčet, tak teď nebude. Je to tak? No, tvůrci ho pozastavili, jak píšou třeba britská média jako Guardian nebo BBC. A je vlastně otázka, jak to teď bude dál, protože autoři toho textu údajně pracují ještě na dalších obviněních, o kterých tady zatím nechtějí mluvit, a to by mělo tady dokreslit to, jak Winhoff vlastně se choval ke své ženě. A ten film je tady pozastaven, uvidíme, jak to bude dál, jestli se tím teď bude zabývat soud a zda se tady tvůrci rozhodnou od toho upustit, protože se ukáže, že vlastně Wim Hof v něčem výrazně lhal, a to tedy v tom, že rozhodně jeho metoda jemu samotnému nijak nepomáhala k tomu, aby byl klidným člověkem, který je vyrovnaný a který se chová vlastně přátelsky i k ostatním, jak se snažil prezentovat vlastně na venek. No, on je takové první kontroverze v Česku se kolem něj objevily před 2 lety, kdy byl na festivalu Colors of Ostrava. And let me tell you, it's time that we rise and your warriors of the light. The science is done. We showed how to beat through breathing exercises. Do té doby to byla taková modla u spousty lidí, kteří ho alespoň nějak evidovali, případně následovali. Na tom festivalu se pravděpodobně setkal i s těmi, kteří ho buď neznali, a nebo úplně nesouzněli s tím, co říká, ale on tam tehdy trochu brojil proti nějakému vzdělání, proti farmacii. We don't need hospitals, pharmaceutical industry, no more! Říkal lidem, že se dokážou vyléčit sami, což právě třeba naznačují i některá videa na jeho YouTubeovém kanálu. Tam mě u některých přišlo, že to je až trochu za hranou. Je tam něco o tom, jak to může pomoct jeho metoda třeba při léčbě rakoviny a podobně. Ale Magdo, ono to není úplně první případ, kdy někdo takto káže o zdravém životním stylu, duchovních technikách, o tom, jak se mít lépe, stane se pro lidi takovým guru a pak přijdou takováto obvinění a ukáže se, že v jejich osobním životě všechno bylo úplně jinak, ne? Je to bohužel docela časté, že se ukáže, že lidé, kteří mají právě takový dosah a jsou vlastně takhle výrazní, tak se ukáže, že jsou to v osobním životě manipulátoři, kteří právě dokáží svou sílou osobnosti jako lidi přesvědčit k tomu, aby dělali to, co si oni nějak přejí. Já bych jenom ještě chtěla zdůraznit důležitou věc, že Wim Hof mimochodem třeba v roce 2022 vydělal asi 6 milionů eur na tom, co dělá. Jeho firma měla obrovský vlastně výdělek, jo, což, takže ono to není jenom o nějakém jako duchovním poslání, ale evidentně to je i docela slušný biznis. To je právě to, no, že on v jednom rozhovoru řekl, že jedna britská společnost mu za jednu hodinovou přednášku zaplatila 50 tisíc eur. Tak jenom, že to nebylo úplně pro dobro lidstva, ale i pro jeho dobrý výdělek. A vlastně velmi dobrý výdělek, je to opravdu hodně peněz. Ale ano, mluvila si o jiných případech, tak třeba právě deník Guardian psal v souvislosti s těmi obviněními proti Wimu Hofovi také třeba o Russellu Brandovi, což byl také právě, nebo což je také právě takový jako spirituální postava, který propagoval, řekněme, alternativní přístupy k léčbám různých nemocí, k alternativní přístupy ke zdraví, a ukázalo se, že byl vlastně obviněný nebo byl vyšetřován kvůli různým jako obviněním ze sexuálního napadení. No, tady ještě připomeňme, že náš kolega Martin Štorkán se ještě v Českém rozhlase věnoval i kutnohorské sektě, kde byl právě Richard. A to byl takový podobný případ. Byl to pro spoustu jeho nějakých následovníků takový guru. A pak se ukázalo, že se taky dopouštěl násilí a různého vydírání, manipulace a podobně. Tak to je takový případ i z Česka. Přesně, a já bych ještě možná doplnila, že vlastně zajímavé i to, jako jak vlastně tyhle ty metody, jestli fungují nebo ne, tak o tom se třeba vědci snaží se to nějak jako dokazovat. Otázka, jestli třeba teď i vzhledem k těm obviněním nezačnou vědci více zabývat tím, jestli tato metoda spíše není fakt jako marketing, který lidem nějak nepomáhá. And now into training 12 people to do the same in 4 days. In 10 days, four days intensively, then 2 days more, 2 days more, 2 days more makes 10 days. And soon we will have the results. I cannot say nothing about it, but it really looks good. A jestli jim nějak pomáhá, tak to třeba souvisí s nějakou takzvaným placebo efektem. A myslím si, že to vlastně v některých momentech i bylo nebezpečné, protože jak si sama zmiňovala, když měl přednášku na Colors of Ostrava, a nejenom tedy v tomto případě, ale ukázalo se, že právě tvrdil, že jeho metoda dokáže pomoct i v léčbě rakoviny.
Jenže ukázalo se, že to vlastně logicky nefunguje, protože prostě rakovina se nedá vyléčit tím, že začnete lépe dýchat. Někteří lidé věřili, že jim to může pomoci. Byl případ právě třeba člověka, který byl v posledním stádiu rakoviny, tedy ve čtvrtém stádiu rakoviny, a doufal, že mu pomůže metoda Wim Hofova přežití, ale samozřejmě nepomohla a zemřel. Tam bylo i několik soudních řízení, ze kterých tedy Wim Hof vyváznul a prokázal, že s tím nějak nesouvisí, protože třeba byli inspirováni jeho metodou, ale on v tom přímo nebyl zapojený. Magdo, děkuji ti za vysvětlení, měj se fajn. Taky děkuji, ahoj. Výtah. Jo. Výtah respektu. Co ještě jinýho? Dnešní. Výtah respektu. A to je pro dnešek vše. Poslouchejte nás, čtěte a nezapomeňte na výtah zase v pondělí v 5 odpoledne. Do té doby si užijte víkend.